Ešte pred začiatkom videjka poprosil by som odber so zvonečkom a like a pekný komentár, keďže snažíme sa dosiahnuť 4000 odberateľov, tak budem rád za ten odber. Nebudem tu tutaj pokecávať, my ideme na videjko. Išiel. Čo tu je? Poďte. Tu je ten... Ja, poď za mnou. Že či náhodou... Jo. Fox? Proč jsi od krve? No, To ty... to mě taky zajímalo vlastně. Kámo, dobre to vysvetliť. To vysvetliť doma. Úplně v pohodě. Jakože, není to moje krev. Není to moje... Poďte. Ta noha bolí strašně, jak mi to řezá. No nič. Fox? Proč na sobě nemáš žádné zranění? Máš má jenom modřiny a přesto máš na sobě krev. Ľudia. Já si vzpomínám, že jsem se prál s tím klaunem, dokud nevytáhnul ten nůž, co máš ty teďka na zádech. Riu, si odstup. Čo? Nie, Riu, stoj. Čakaj, stoj. Prosím, stoj. Nie, čo robíš? Stoj. Čo robíš? Hej, čo robíš? Nechaj ma, ja si tu chcem. Nemáš mi grifovat bejsku, to máš za to. Kámo, prestaň. Ľudia? My by sme mali už ísť do školy, ako... Nechce se mi do školy. Kámo, počkej, to už je toľko. Proboha. To už je toľko. Bohužiaľ, ale konec prázdnin, ja za to nemôžem. Dobre, ja sa idem nachystať, čau. OK, tak čau. Já se jdu taky nechystat, čau. Ok, dobré, tak já musím taky čau. OK, tak ja idem tiež, čau. OK, no nič, idem do školy, kam po dlhom čase berem batoh. Po dlhom čase zase do školy. Bože, neznášam to. Zase celý rok zase chodiť do školy, bože, dobre. Nič, vysoko musím nejak skončiť. Dobre, nič si neberiem, mám tu nejaký koláč, alebo tak, že mám tu koláč, dobre, zoberiem si koláč do školy. No nič. Asi idem po ostatných a ideme do školy. Dobehnem aj keď... Mal by som ísť po speedera a po oného. Nech tu so mnou, nech idem sám. Ty vole. Čaute. Čau, zrovna jsem začal vycházet ven. No tak dávajte. Jdeme, No dávajte. pojďme. No, tak konečně jdeme. Proboha. Brother, máš svačinu? Jak dlouho se, že tam budem? nevím, já iba jenom 2 kafe. hodiny, 2 hodiny, začiatok školy, iba 2 hodiny. A tak to je v pohodě, to neberu svačinu. Mám jenom kafe, to mi stačí. ja mám iba dort, no. Dobre, poďte tam. Pojďme pro Riu. Jo, Ok. poďte. OK, dávajte, nech tu máme čím Pam, skôr. param, pararam, pararam, pam, pam, pam. OK, myslíš, že už je hotová, alebo že ono? Riu, kde je? Ťuky ťuk! Come on. Je tam někdo! Jo, čakajte. Nazar! Kurňa. Ne, sorry. Dobre. OK, tak kde Ťuky tak? ťuk! Haló. Je tam někdo? Halo! Se jí to trvá, klasická ona. No dávaj. Wow. Čau. Dovolte, zase až tak dlho mi to netrvalo. Ne, iba kým si vypol počítač, ešte si zajmaľovala? Nie. No dobre, kašite na to, poďte. Ale v klidu. Myslíš si, že ja sa malujem vôbec niekedy? Neviem, nikdy ťa nevidím namaľovanú, takže... No, tak. Jo, Nemohli teďka sme to ísť zrovna cez- cesta do školy. Mohli sme ísť cez susedovú záhradu? Lebo No, hneď tu je za tým škola, poďte za mnou. Dávajte. Ale nech nás nevidí. Poďte. Rýchlo. Počkej. Počkej, cez trampolínu. Hopa. Kurňa, nie, neviem. On nevie skákať. No dávajte, poďte. Jau, moje noha! Bacha. Furt mě bolí ta Bacha. noha z toho zranění. Teď mě nezhodíš. Dobre, Cez tie kriky to nebolo najviac nepríjemné. ja som v pohode. A to ty, jak to je s tebou potom? Tak vidíš, že to mám furt rozkrvácané, furt si to mením, furt to krváce, tak čo čakáš? OK, poďte, dávajte. Proste, ja to poviem takto, ja to mám furt od krvi, proste mne to furt tečie, však vidíte, že to mám také, aké to mám. Reálne, však, Ja. ešte Väčšinou to počkaj, ale veď už to je mesiac od toho, že ťa to furt boli. Tak v ľudí, keď mi To to... bude pořád, ale krváce by to nemělo. No. Opravdu. Varnek, co si myslíš, že já ta noha? Tak proste Hele, do hrude to trafilo a Hej, tam je hrude učitel. dosť veľa Hej, krvi. tam je no. učitel. Počkajte, aha, tam, poďme za učiteľom. Dobrý deň, pán učiteľ. Dobrý deň. Jak sa máte? Dobrý den, mistr učitel.
zdravím. Dobre, by som išiel asi do školy, nevyzerá tak docela fantasticky. Poďte Hedka, poďte Hedka. OK, radši jdeme, protože ten asi nic moc nemluví klasicky. On je to, Tak ja neviem, čakáte, že učiteľe niečo na začiatku roku vôbec povedia? No. nechcem Reálne oni sa netešia na nás. počkaj, nechcem nič hovoriť, a podľa mňa to bol ten učiteľ, čo nás minule videl cez prázdniny v auguste, čo nás videl. Nechci nic říkat, to je přímo on. A Dority. Dobre. Um, Dobre, poďte do na triedy. rozdiel od vás, na rozdiel od vás nie som tak zlučná, takže si možno ani mňa nepamätá. Pretože prečo by si myslel, že ženská by robila blbosti pri chalanoch, čo? OK, ja idem ku Speedrovi. Právě proto. Vy Ok, se jedou. Brr. Počkaj, nie, dobre, ja idem tu na... Počkaj, ja idem takto. OK. Počkaj, a dobre, ja sa takto. Já mám nejlepší nápad, já tady budu chillovat vzadu, na rozdíl od vás. Super, genius. Dobře. Dobre. Čekajte, já si Kámo, vytáhnu ona- jenom ten notebook. On tady ale dobre si ho dám na druhú stranu. Bracho, máme školu, nemáme prázdniny, už není online výuka. Hej, to je, myslíš vážně, že Ten Brooken. Čakaj, ja som si tiež zobral notebook, čakaj, si ho vyťahnem. OK, tak mám. Chvala Bohu. Čekajte, já si ještě musím vyzvednout brány. Čakaj, ja si to Rychle. položím. Dobre, Tak. dobre, ja si ho zavriem. Ty si zobrala telku. Nekomentuj to, prosím tě. Kámo. Je. Ale je to někde jako na kabel na HDMIčko? Počkej to, akože vážne, ty si fakt dobral telku. Nechceš Víš, však jako toto? si budu dělat. Páči, Hej, čekej, já tady mám kabel na domu. HDMIčko. Tady mám pro tebe kabel na z HDMI. domu. OK, tak to Počkej, připravím už zvonilo, či mám ne? ten- Ja neviem. Lidi, koukněte se, co jsem si objednal před školou. Hej, Adolf. Počkajte, Ja som hlavná, nerobte chute. sadnite, učiteľ ide, sadnite. Svojte. Schvajte. Rychle. Dobrý deň. Dan třído. Dneska se napíšeme test. Počkajte, že začal školského roka. Však je po prázdninách, však je nový školský. No Pan nič. učitel, co jste to prosím vás řekl? No, to se robíte... Takže jste to řekl? A hlavně nakrát, robí si srandu. Ja nemám za sebou okuliare. Ja som slepá. Já nemám příklad. No nič. Kámo, dobre, dáme, ups, pardon. Počkaj, ešte raz som sa začala repotať, jak by povedal, že toto, že ja nemám príklad. Pán učiteľ, nechcem nič hovoriť, ale ja neviem veľmi nakrát, takže ja to natypujem iba. Aj keď neviem, že to bude mať správne, a mi to je jedno, to Pane sem... učiteli, tady máte, tady si to můžete zkontrolovat na shledanou. Já se balím, odcházím. No Čaute. nič. Co je to Come tu? on, ale toto príklady som Jaké už... opisování? Kamo, ale veď, dobre, príklady už mám vypočítané, aj keď neviem veľmi počítať, ale to je jedno. To zkontrolujte to, pane Je to- učitel, čekám na vás, no. Tu máte, Tak tady máte. Sežerte si to třeba. Přesně tak. ale počkej, viete, že čo to školského roka, takže počkej. Dobre, ideme na druhú hodinu, poďte, už je konec. Aj keď zvončeky nezvonia kvôli tomu, Dejte mi to, pozor, pan pozor. učitel, dělejte. Čekám na vás 3 hodiny. Dobre, on nám to zapíše poďte, na Google nám to zapíše. Dobre, čo je teraz, neviete? Těla, Já bych- posmíním. Telák, ne. Já nevím, to si nemyslím. A hlavně Ryu s tím astmatem jako by neměla běhat úplně. Ale jsem Um, se prstou nohou. Ne, mám aj nohu, aj hruď. Počkajte, vlastne teraz, taky. počkajte, je vlastne druhá hodina, nejdeme sa tam radšej pozrieť hore. A co tam chceš dělat nahoře? Kámo, Práve, teraz to nemôžeme... Hej. Varnex, uvedom si, my sme teraz zranení a oslabení reálne. Spider má ubliženú nohu, ja mám nohu i hruď. ale čo keď tam... Ty si mentálne nestabilný a tento tu je jediný zdravý. A tam ide učiteľ. Fakt super, Spider. Dobre, a čo keby si išiel so mnou? Že sme si premerkli to aspoň. Nechoďte tam, nemáme ani plán, nie sme ani vybavení poriadne. Sice áno, mám tu nie, toto. počkaj, čo keď tam už... A já to mám toto. Brr. U sebe. Kámo, a čo, počkajte. Já si myslím, že je to dobrý a potom znova jít.
Já jsem si pro jistotu zbavil už kudlu sebou. No nič, Dobre, ale to neukazuj, sú tu kamery. áno, sú tu kamery. Tady na schodech nejsou. Dobre, Ty počkaj. kamery sú Dobre, to maximálne je- na- Dobre, počkajte. Ja mám nápad. Nex, nechci to riskovať. Reálne prídeme ešte o jedného z vás a sme v prdeli. Přesně tak. Čau, to jedu do skřínky. To je hovado. A práve, že Prostě, potrebujeme proč to dve necháme opory. bejt? Nechme to být. Ale, Prostě proč se tím Právě. furt budeme zabývat? Prostě. dobre, poďte na druhú hodinu. Kašite na to. Sice, To je to lepší. sice Matej. áno, my sme decka a sme zranení, ale to neznamená, že my si niečo dokážeme urobiť. Môžeme jedine tak zavolať policiu, ktorá nám neuverí a bude si myslieť, že sme sprosté decka. Přesně tak. Akože proste decka, veď videli sme to, čo sme videli. To je super, Lenže ale děti- to je jediné, lenže co jsme děťom už- viděli. Lenže deťom neveria. Deťom neveria v tejto dobe, lebo Dobre, policajti vedia, že dobre, tu vyvolávame len... Dobre, dávajte, alebo ideme na druhú hodinu, dávajte, omeškáme už. To je to lepší. Keď mne sa tam vôbec nechce, ale najhoršie... A ja vôbec nevládzem, ale však to je... Dobre, dobre, poďte. Hej guys, bylo to tady tak zničený? What? Nebylo to tady tak zničený. Čo sa tu vôbec dialo? Pri kamere, pod kamerami. Videli ste to? Videli ste to? Já jsem tam zahledl, Co je? proč jsem tam zahledl, proč to vypadalo jako ten clown? Kámo, ty si to tiež videl? Jo, Co? Um, Hej, guys, Ty jsi něco viděl? paranoidní, že jo? Kámo, No, ja, asi tak. ja mám asi ja som nič tiež nevidela. Kámo, ja mám asi halušky. neříkám nic, já nejsem paranoidní, maximálně můžu mít Ľudia- halucinace z Ja- toho, jak jsem ja- ztratil tu Ľudia- krev. Dobre, mám Ľudia, asi... prosím vás pekne, čo ste poslednú dobu, mali ste niečo spoločné na jedenie, alebo dať čo by mohlo ste mať podobné, pretože ak, hej, tak ste možno mohli mať niečo skazené. Dobre, mne sa asi zmotal, lebo som ja som bardzo veľa sladkého jedol, odkedy sme ho videli. Pra- Maximálně pravděpodobně a- tři flašky Jägera, co jsem měl včera. No to teda co vysvětluje. Dobre, poďte, kašite na to, poďte. Podľa mňa... Na bolest. Dobre, poďte. Hej, proč tady jsou zabarikádované dveře? To ma tiež zajímalo. Dobre, ale tu máme hodinu. Guys, Poďte sem. Poďte sem. guys, Co? Dobre, to zničte. Máme tu na hodinu, takže poďte sem. Počkej, ty jsi jako vážně... Ľudia, ja by som tam Ehm, nešla, keď boli zabarikadované tie dvere. Právě. A tá... Ty jsi cares? jako vážně jen tak sunul rukou. Jak keby to bola pasť. A- Ľudia, ja si myslím, že by bolo lepšie ísť. Bye, Najbližší dom je môj, poďme radšej domov, vymyslíme niečo, plán, alebo dačo. Ale počkaj, čo Lebo s tou druhou hodinou? To je jedno, reálne teraz môže sa nám stať hoci čo. Chceš riskovať svoj vlastný život? Asi nie, idiot. Nie, dobre, poďme, Som poď... riskovať pre nás. Dobre, poďte domov, poďte za mnou, poďte... A ku komu pôjdeme? Ku mne, je to najbližšie. Dobre, tak já se poďme. bojím jít k Ryu domů. Ona tam má pánvičku. To sa budeš bať, keď uvidíš jednu miestnosť. OK, sa už bojím. No, já už jsem ji bohužel viděl, no. Nevidel si tú miestnosť, nie. Dobre, tak poďme. To je naozaj rekonštruovaná, to si ešte nebol tam vtedy. OK, tak poďme. No, tak to je... OK, dávajte. Poďte. Ok, tak hlavně opatrně. Kámo, a tu není tá trampolína. Počkej, já ti vyzvednu, počkej. Udělám ti Počkej. stoličku, když tak. Počkaj, mám napad? Ľudia? No. Nie? Počkaj. Nie. Počkať. Čakajte. Ne, tak počkej, tak. Zničíme... Počkaj. Jo, mám to. Použite to. Čakaj. Dobre, som tu. Ok, já si Použite to všetci. Počku, to je... Hej, ale to sú moje veci, potrebujem ich. Dobré. No. To skúste. Smart. Strom a to. No vidíš, Dobre. šikovný. Dobre. Počkaj, toto je, áno, dobre, poďme domov. Áno, Poďme. toto je môj dom asi logicky. No, vítajte u mňa doma. Ty vole, teba som ešte nebol. Pekne to tu máš. No, trošku je to tu je to zarenovované. Ryu. No. No. Ryu, kde máš koupelnu? Si potřebuji převázat nohu. Poď za mnou. OK. My tady Tuto? s vás budeme dole. Ty no. máš? Díky. Keď chcete, môžete sa sem pozrieť hore. Chcete? Prezrieť sa? Dobre, i mňa najviac zajíma, že... Sem nechoďte, tu je, tam je kúpeľňa, tu je... Hodně. Pekné. Počkej, na to, ty vole, ty máš dobré dopadný počítač. Díky. Tak, no. Od holky bych nečekal. Ryu. 70. No. Uh, I ja toto som spomínala. No,
kúknite sa do tých barelov, keď chcete, alebo čo to je. Ryu? Rýba. Nikdy neviete, keď sa vám to zíde. Jo, hento, to je umelá tá, jak sa to volá? Vec. Myslíš jako s těma orgánama tak, ať víš, Umelá. kam máš bodat? Napríklad. No nič, dobre. Dobre, poďte, musíme rozobrať to, jak... Chcete vás víc a víc? Dobre, musíme to rozobrať. Akožto ženská potrebuje mať obranu. Dobre, ľudia, poďte dole. Dobre, poďte, napadlo ma, čo keď sme išli niekde na kemping, alebo také dačo. Ako nie je to dobrý nápad. Ľudia, chcete niečo, sadnite si tam na gauč. Ja sa jdu nechám vařit. vydám. Ale ten kemping... Nie, padaj. No nič. Padaj. Perfektní příležitost, to má- jak bychom si mohli konečně odpočinout. Chcete Jo, ľudia a niečo vyvetrať na hlavu. pitie, na jedenie? Ne, poď si sadni a poďme rozmýšľať, či nepôjdeme niekde na kemping. Ja sa Tady bliká to počkejte. světlo. Proč tady bliká to světlo? netuším. To svetlo mi blíka, mal by som ho vymeniť, ale ešte som na to nemal čas. OK, Mám se ti na to podívat? OK. Ne, v pohode je to, počkajte, ja si vám pohodu. Čekaj, já Ježiš, jdu do toto som tu tvojí nespratala. elektřiny, protože mě to štve. No nič. Výborne. OK, dávajte. Hej, tak pojďte ještě k semka a to probereme. Sorry, No, bola tam som je si to pometový hádka, čaj. lampička. Dobre, V pohodě. rozoberme to. Išli by sme niekde na kemping, lebo viem, že tu na, čo mi môj starý otec hovoril, že tu na je onen, nejaké kempingové ono. Že by tam sme išli prestanovať, bolo by to zabava, aby sme si vetrali hlavu. Tuším, o čom rozprávaš, pretože Ja som sa tam do- kedysi bola. Hej, já se jdu podívat, kolik stojí teďka bukování toho kempu, se můžeme podívat. Že zabukovat Můžeme 4 se místa. podívat. Akože tam sa za to už platí? No jo, Ale co jsem naposled asi? tam slyšel, tak se tam Ale připlatí. potřebujeme jako seriózně 4 stany, jako. Ja by som dal, že každý by mal A nám svoj. stačí. Dva No, právě, je- jakože dva jako pro dva lidi. Ako, Jeden pro Ok. dva lidi. dobre, môžeme aj takto urobiť, mne to je jedno. Aspoň menej To je jako zaplatíme. levnější a- No právě. Ušetříme na tom nějakých 100 euro. Jako když vezmeme jenom 2. No, tak No, to je o tak to mnoho paráda. lepšie. Dobre, tak zarezervuj to tam. A Je to na můj účet. dobre, Pozím vám vás. a teraz počkaj, to už teraz tam Ok. ideme, či jak? Sorry, řidičák jsem si ještě neudělal. Dobre, tak pôjdeme na... Nikto tu z nás nemá 18 snad, či? Kdo říkal o tom, že je legálně? Asi No, tak. By mi to Spidera nepřekvapilo. A počkajte, ja si... Či mám... To by mali. Jo, mám to. Čekej, Sorry, ja svoj si- inhalátor. Jo, Já si musím vytáhnout to vapo, co tady mám. Počkaj, ľudia, stop chvíľku, ja som... OK, tak dávajte. Okay. Nic lepšího není, než je pořádný buffík z buffíku. Otázka, Foxa ste videli? Či ne od vtedy? Neviem, ja som dneska písala, nechal mi zobrazené. Od té doby, co mi udělal, a jak mě zradil, tak ho nechci ani vidět. No, to mi vravte teda. Ja iba, Pekne, ty... Víš, co všechno mi dělal? ja len to Dobre. chcem, že by som sa s ním porozprával, že prečo to vlastne urobil, alebo tak. Jako proč, tady vrah se nemůžeš ptat proč. Ale prečo to urobil, alebo že Jediné, jaký o mal čem dôvod? Vím, tak Vravíme, vím, že vrha sa nemôžeš pýtať, že prečo. jenom bych vám se přiznal, vím o tom, že Fox užíval nějaké prášky na psychiku. No tak to teda... To bude myslím. mnohem A víc v než poslední době docela vynechával. No nič. No to dneska mi nechal aj zobrazené, keď som napísal. No dávajte, už sme... Konečně už jsme tady, děcka. Kámo, už sme tam. Fyzicky nejlépe. Kámo, už začína byť čero, dobre. Dobrý den. Dobrý den. Já zdravím. Vy jste Spider? Ano, já jsem Spider, ano, je to tady hozená rezervace na 2 stane na moje jméno. Jsi v pohodě? Jo, no tak to no, to je tak. Ukážete nám to místo, prosím. Já už tam sednu. Poďte. Ano. Kámo. Hej, ale ten Ryu, ten farmář se mi nějak nelíbí, ty. Hele, mám otázku, pane farmáři, je tady zakázáno kouření? Je to v lese, problém. Nie. Dá. Kámo, dobré. to je debil. Ach No a buďte radšej ticho teraz, ohľadom neho. Tak mi tigo. asi jo. Kámo, Možná? Niekde No, od idiot. vody. kámo, koj Spitrovi nás ešte vyhodí stadiaľ, lebo už podpalil les a... Môžeš sa mi nestrepať do cesty, reálne ledva chodím a ty sa mi ešte strepeš do cesty.
Okej. Tady je to Wow. to místo. Zaberám si fialový, Já jdu do červeného. Počkajte, ja ale neviem, pani, chcem sa spýtať, jaké stany máme zarezervované? Jaké farby stany? Že, jaké stady máme? Já jsem rezervoval fialovou a červenou. Aha, okej. Dobre, jak sa Platí rozdeľujeme? ta rezervace takhle tak? Ano. Dobre, Dobře, děkuji moc. dobre, ďakujem. Dovidenia. Dobre, vy dva ste Mějte spolu. se. Dobre, vy dva budete spolu, hej? OK. To je asi nějak okej. zvlášť. Dobre, Spider, my dva sme spolu tiež. Dovol, máš so mnou problém? Nevím, říkám, že protože si to zvládne. Dobre. Já, No. jako bude lepší, než být tam s tím, no. Brr. Co zase se mnou? Nic, prosím tě, sedni si tam a ticho. OK, fajne. Dobre sme Môžete robili. mi- Vysvětlit, proč mi pomlouváte vy dva? Hej, Ja uklidni tě- se laskavě. Ja nič nehovorím. Hej, já vás slyšel. Spider, uklidni Ale Však ľud. A dokud se nedám cigar, tak budu v pohodě. Až Dobre, dám cigar, budu v pohodě. dobre, tak si daj cigu a... OK, ľudia, začína už byť tma, ja by som už išiel do Hajan, čo vy na to? Ale asi jo, Jo, asi bychom on mohli už jít nejde. pomaličku. OK. Tak dobrú noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Turbo si zaberáš, dobre. Tak to ty vole, docela vy tu nie toto majú. Říkal, že No tady jo, jsou to docela dost pohodlné postavy, co si budeme. OK, ja si jem po koláč. Ešte. OK. Jo, teoriu. O tom jsem vždycky snil, ty jo. Hm, Zase opět všichni tady pohromadě v kempu, víš co. áno. Tu nás dám Tak lepšie. koláč. A hlavně nevím, prostě s tebou se mi ten čas tráví dobře a nevím. Teď se mi zdá, že to tak občas má být. OK, ja si to položím. No, tak mi tak napadlo. Známe se už nějakou tu dlouhou dobu a nevím, zdá se mi, že tam mezi náma nějaká tam možná chemie funguje. Už vlastně od toho sklepa před tím měsícem s tím klaunem, co se tam všechno dělo a takhle tak. Já nevím, uvědomil jsem si prostě, že... Já nevím, jak bych to řekl. Ja ti rozumiem. Kdyby se Mám to tak prostě... podobne. Vážně? No, tak trochu. Cítila by som sa divne, keby som to povedala ja, pretože neviem, to my dievčatá vyjadrovanie veci je niekedy. No No, však samozřejmě chápu. Hlavně prostě už u tebe, co tě kuchnu do sekerou, tak jsem se strašně bál, že o tebe přijdu. až tak. Tak záleží na tebe hlavně. Jo. Ale mne sa zdalo, že proste nejakým spôsobom. No. Ale jako všichni tam stejně spí a... tak já... Nevím, asi bych mohl udělat já spíš ten první krok, jestli teda souhlasíš. No, to ma aj zaujíma. Potřebujeme, abys mi plně věřila. Věříš mi? Verím ti viac než nikomu inému. Dobře. Tak teda počkej. Čo? Počkej, ty zašpehuješ celou dobu, jak si mi srandu? Ja som tu do mobilu. Ja tu nie som, idem spať radšej. Kámo, toto som Já nečakal. zabiju zítra. Kámo, toto som nečakal. To mi hovor. Ja idem spať. OK, idem spať, toto nemá cenu. Ej, ty máš takovou štěstí, že ho nezadusím ve spánku. Dobrú To noc. sa divím, že ho nezadusíš v spánku. Paráda, že teď bez tak si to nahrával, jak ho známe. No, však práve. No s Bohom, moji som nebavia. OK, tak pojďme spát, vyřešíme to zítra. Dobrou Jo. noc. Dobrá noc. Harry, No, můžeš spát, ty? ani nie. Nevím, jako já pořád přemýšlím nad tím, co se vlastně stalo před chvilkou. No, to mi hovor. Ja to mám tak podobne. Jako, já vím, že je to také divné se tak zeptat, ale když už jsme se tak jako tohleto všechno řekli, neskusíme to spolu. No, chcela som sa spýtať to isté. Myslím si, že by to mohlo výsť.
Ale chvilku bychom to museli asi trošku držet v tajnosti před těma dvouma dementama. Myslíš si, že ten jeden dement o tom už netuší? A tak to se dá ještě nějak obkecat, víš co? No, Ne, to je ale, vlastně pravda. ale ať už to bude vlastně jakkoliv, tak hlavně, že ty budeš v bezpečí. Hlavně prostě už nedovolím, aby se tím klauni dotknul. Vidno, že ti na mě záleží. Hlavně o tebe nechci přijít. No, tak asi bychom měli spíš spát. No, hej no. A vyřešíme to všechno Už. zítra, dobře? Hej, OK, tak dobrou noc. dobrou noc. Hej, Varna, jak se asi skočím jenom na záchod, jo? OK. Já jsem úplně ospalý. Fox, ty tady děláš jako co? Pojď sem! Máme spolu nevyřízené účty. Vysvětli mi, co jsi to udělal? Proč jsi to udělal? Proč nemluvíš? Jsi až na to tak posraný. Co? Proč nemluvíš? Proč se ke mně tak přibližuješ? Sakra. Ryu, Čo? jen se zajdu na záchod. Počkej chvilku. Okay. Jo. Fuj, to je dneska zima, to jo. Já jsem si fakt měl vzít asi půjdu, až to jenom to svůj černomikino. Šepaně, počkat, jak to, že tady není Spider? Hej, Varnexi, hej, Čo je? probuď se, Čo? kde máš Spidera? Čo? Ono, že se nevrátil? Já nevím, jak je dlouho pryč, nebo on ti něco říkal? On hovoril, že ide na záchod, on trebalo. A jak je to dlouho, nebo nevíš? Neviem, ja som zaspal hneď. Tak počkej, jdu zbudit Ryu, vydrž. Čo? Ryu, hej, probuď se. Jo, Spider kurňa. zmizel. No stavaj. Rychle, Spider zmizel. Spider není vo stane. Není ve stejně a nevíme, jak dlouho je pryč. Já jsem prostě chtěl jít. Hovoril, že ide na záchod, ale neviem, jak dlho je preč, a som hneď zaspal potom. Sakra. Doufám, že ho nevzal ten. Kámo, akože, Keby sa počkej, to len Fox? pokusil, tak... A čo, však Fox zmizol, ja neviem, kde je. Tak, No nevíš. tak to je ten dôvod. OK. Poďme, on išiel týmto smerom, poďme tam. OK. Tak poďme za ním, ono. Varnex, vidíš to tam, čo ja? Čo? Nechápem. Tá tmavá postava? Jemine! Kámo, čo keď to je ten... Čo keď to je ten onen... Necháte? Nevidíš tu postavu? Nevidíš tu postavu? Děláte si mi srandu. Vy jste asi úplně sklepí, oba dva potřebujete asi 20 dioptrií? Už sklíkeř. Ups. Proboha, s kým jsem to šel na Ups. skanování? Upsi. Sorry? No. No dovod? Dobre, ale aj tak Spider zmizol. Poďme ho hľadať, lebo nevieme, kde je. Jako srandičky super, ale jako... Hej, hej. Hej, Co tady je krev? čo tu ťa... What? Tak ja som možno nemala tušenie. Počkaj. Ale co tady je krev, sakra? Počkej, dejte mi chvilku. Tvoj. Ty si to olízal? Ne, furt smrdí strašně. No. Kámo, Oj. ale toto tu vtedy asi nebolo, neviete? Je to ještě tekuté právě, takže to je čerstvo. No práve. No fuj. Počkej. Hej, a rovno za Ryu. Si fakt skvelý. Ne, já jsem chtěl jenom aspoň někde pryč. Dobre. Počkajte. OK, neviem. Dobře, hele vy dva, běžte do stanu. A zkusím tady porozumieť, stejně jsem chtěl jít ještě na záchod. Počuli ste to? Ale čo keď... Ale Pomoz mi. Počuli ste to? Že máš co? houšky? Ja počujem Spider, že Máš keby hovoril... houšky, alebo čo? Hej, počkej, jako seriózně, ty něco slyšíš nebo... Ja počujem, že hovorí, že Varnex pomoc, že krev, že...
Že to je jeho krv. Neslyšíme, ale. Necho... Nech ho tam. Buď Ne. něco, buď tvoje Kamo. hlas s tebou Zraňte hraje, mě. anebo něco s tebou. Hovorí, že máme ho Dobrá. zachrániť. Kamo, som fakt počul. Přesně tady toto ten Pennywise chce. Čo, jak Penny... Nesmíš na to naletět znova. Kamo, ale tak tu je Spiderová asi krv a on je ono prostě... Chápeš to, že ten clown si s náma akorát tak prostě hraje. Hraje si s naším strachem, hraje si s Hej, můžeš taky... Počkej ještě. Hej, to je přesně to, co ten Pennywise chce. Hraje si s tebou. Kámo, ja Nevím, neviem. jestli si hraje s tebou buď ten Pennywise, nebo tvoje hlava, anebo prostě nějaké prášky. A O- nesmíš na to znova naletět. Dobre, a kto pôjde potom, keď asi Spider nás volal, tak tomu pôjde pomôcť. Nikdo nás nevolal, my dva z Ryu jsme nic neslyšeli. Dobre, dobre, tak to pôjde ho aspoň hľadať, že kam pošol. Já se na to nepůjdu podívat. Hele, OK. vy dva běžte do stanu a já se tam zkusím podívat. OK. Ale čo keď ťa niečo dostane? Pokusím Mal by s tebou ešte niekto ísť. A kdo z vás? Ale... Kámo, potřebujete se jen navzájem hlídat. Nemůže tam být i sám v kempu. To bude ještě větší téma. OK, dobre, tak ty Prečo choď. tam nejdeme všetci traja? Nie, je to riskantné. Přesně tak. Je to Je risk. to riskantní. Ale, Mm. jo. Čo je medzi vami dvoma? To, když tak, to je... A to zase příběh najít někdy jindy. Hele, teď je důležitější, aby vy dva jste šli do kempu. Dobre, Kdyby náhodou se Spider vrátil, dobre, Další takto poviem. Dobre, takto poviem. My dva pojeme do stanu, každý do svojho a ty choď ho hľadať. Ja by som išiel s tebou, len ten problém, že ja sa docela bojím. Už mi u toho však klauna. Strachopúd, bé. a někdo potřebuje dát Prestaň. bacha na Ryu, On zase aby ešte... se jí nezastalo. OK, ja na ňu dám Potrebujem v pozor. pohode. Nie, Mám čo ke- panvicu. Pán Vicu, ale čo keď sa ti niečo stane so s oným? Dobre, ty choď, my pojeme do stanov. Choď ho Dobre. nájsť. OK, zkusím ho najít. Pokud OK. ho najdu, přiberu ho zpátky, slibuju. Dobre. No, ty... Dávaj si pozor hlavne. Hej, dávaj si pozor. Dobre, ty poď. OK. Kámo, ja len dúfam, že to dobre dopadne. Práve. Dobre, dobrú noc zatiaľ. Ten Spider může být, sakra. Nebude tady někde, tady jsou nějaké ty divné stromy. A... sakra. Foxy. Co tu děláš? Co se ti stalo? Hej, počkej, ne. Proč se ke mi tak přibližit? Jo, aj. Tak jo, vás jednou chytím.